12 hodin, zprávy televize Double jsou tady, příjemné poledne. Ve slovenských volbách zvítězila strana Směr SD ex-premiéra Roberta Fica. Formace Progresivní Slovensko tak nepotvrdila odhady agentur ani exit poly, které jí pasovaly na vítěze hlasování. Ale nakonec skončila druhá. Petr Pellegrini, jehož hlas SD skončil na třetím místě, už Ficovi blahopřál a nabídl se jako partner k jednání o koalici.